Ano, dnes spolu zamíříme k našim východním sousedům. Češi tam totiž tráví letní dovolenou stále častěji. Až tam budete, rozhodně navštivte slovenský ráj. Nádherné a rozsáhlé území je známé zejména svými roklinami a kaňony. Na stezkách budete lézt po žebřících, stupačkách a místy vám cesta bude připomínat lehké feraty. Pokud si ale chcete slovenský ráj pořádně užít, určitě sebou neberte svého čtyřnohého kamaráda ani hodně malé děti. Cesty totiž vyžadují pozornost a místy jsou dost nebezpečné. Navíc v roklinách je vlhko a žebříky kloužou. Chce to tedy jistý krok a pevnou botu. Určitě navštivte Sokolí dolinu. Tady najdete nejvyšší vodopád. Měří 70 metrů a abyste ho viděli v plné své kráse, budete muset vyšplhat po strmých žebřících 90-metrovou stěnu. Navštívit nezapomeňte také Klášterisko. Míří sem hned několik nádherných turistických tras a zpátky dolů můžete jet na koloběžce, které zde půjčují. Jinak slovenský ráj nabízí i výborná místa ke koupání. Radost vám naši východní sousedé udělají také jídlem. Je sice pravda jednoduché, ale velmi chutné. Vyzkoušejte ideálně všechno, přes halušky až po parené buchty, což jsou vlastně naše ovocné knedlíky. Nicméně stejné nejsou. Rozhodně ochutnejte. A kolik vás návštěva Slovenska bude stát? Platí se sice eury, ale ceny jsou víceméně srovnatelné s cenami u nás. Tak si to hezky užijte. Je tam krásně.